Okay. Yeah. Maria. Nejdu. Ne? Nejdu. Ale stálo by to za to. Nejdu. Tady to už je 100 metrů. To snad není pravda. Teď tady spadneš akorát na tu další pěšinku. Co blbneš, Hanko? Ty Market, ale jsme tak daleko, pojď nahoru. Hele, můžu ti říct, že tohle byl nejhorší úsek, co jste šla. To už nejdu po druhý teda. No way. I hate this. Just go. Co blbnete? Já si vás chci nafilmovat ze předu. You're crazy. Blázen. All right, what are we gonna do now? This is a sit-down spot. No, tak ty se otočíš a pak jdeš k dáku sama. A ty jsi nekoukala na levo, na pravo. Ale tady to pěkno, tady jsou Češi. Tady to je bezpečný. Stejně jsi popošlavejš, ne? Prvé. Protože tady jsi se s náma prvně rozloučila. No, tady jsi. Tak pojď ještě nahoru. Teď si představ tam viset v těch lanech na El Capitán.
nafilmuj. Já už toho ani mě špatně ještě.